Takže ahoj, já jsem Falenka a vítejte tady při 21. dílu, tedaže myslím 21. dílu ze hry The Sims 4. A dneska tady mám pro vás úplně velký překvapení, nebo já mám z toho strašnou radost. Myslím, že jste si to už přečetli z popisku, takže vám to asi už nějak docvaklo. Ale mám dodatek na simíky. Tenhle dodatek se jmenuje Bundle Pack a jsou tam zahrnutý tři věci, což je přepichový večírek, nějaký yoga a bazény wellness. A pak ještě něco, jsou v tom prostě zahrnutý tři věci. A tenhle pack nebo dodatek mě dal obchod Your Games, kterým chci strašně poděkovat, protože konečně tu hru můžu nějak rozvíjet. Odkaz na tenhle pack budete mít dole v popisku, protože zrovna tam je na něj sleva. A mám pro vás ještě jednu dobrou zprávu a to je další sleva. Pokud zadáte do slevového kódu slovo Falenka, tak budete mít dalších 50 korun slevu, takže se vám to určitě vyplatí. Všechno vám hodím dolů do popisku, kdybyste to takhle nechápali ode mě. A nebudu to nějak zdržovat a jdem na to. Takže musíme nějak udělat věc, že si tam musíme dát nějakou tu místnost nebo ten barák, kde bude ta yoga nebo něco takovýho. Já tomu samomoc nerozumím, protože já se tady v tom prostě neorientuju. Ale nedáme někde moje knihovna a tady to je ono. To jsou ty věci, které se mi otevřely právě díky tomu, že mám ten dodatek. Jo, to je ono. A my to můžeme takhle vložit do světa, teda myslím, že můžeme. Takže to tam dáme zařízeno. Doufám, že to dělám správně. A teďka se tady bude připravovat pozemek. Už. Jo, je to tady. Zaprášený trávník. No. Ještě máme volbu světa. Jo, to je hurá do práce. Vrbová zátoka. Je tady nový svět, myslím i nějak. Byly tady vždycky dva. A teď už jich je tady víc. Každopádně. Já bych si tam zvolila ještě něco. Masáže, yoga. Počkej, dáme tam masáže. To tam můžeme dát a dáme to třeba sem. A mě to jako strhává peníze. To budu úplně chudá, ale jsou cheaty, které já používám a vy to víte, abych právě mohla dělat takovýhle věci. Takže, to tady máme, to jsou lázně. Ale ještě něco tam určitě musí jít, což třeba bude studio jógy. Asi. Ok, to tam dáme tak. Já vůbec nevím, jestli to dělám dobře. Já jsem na to jen takhle nějak narazila a snad to je prostě dobrý. Už. A nevím, jestli si mám dát ještě něco. To už jsou ty kluby, ale to bych chtěla spíš navštívit jakože až další simíky. A teďka bych chtěla zkusit různou, prostě všechnou tu jógu a tak. A tady myslím, že tady bydlíme. Rodina Omilase. Omilase, to je příjmení, sakra. Když si o tom tak popřemýšlím, tak jak jsem jim mohla dát příjmení Omilase? Já mám strašnou žízeň, ale jediný, co tady mám, dneska jsem točila ochutnávku, tak tady mám černou vodu blk. Což je voda. OK, takže my jsme právě ve hře. A všechno jede, já vůbec nevím, kde je malá holčička. To říkám malá holčička. Nechoď spát. Ježiši Mara, tady je všechno rozbitý. Počkej, nebo nahradit, OK, nebudeme to opravovat. Vždycky jsme všechno nahrazovali a máme 44 tisíc, wow. Takže bychom si mohli načítovat něco, ale já nevím, jak se to dělá. Ctrl RZ. Aha, tak ne. Já bych to prostě nějako nezdržovalo, já se chci strašně jít podívat do těch lázní a šla bych tam třeba tady s Falenkou, takže dáme cestovat. Jo, dáme cestovat, já se tam chci strašně jít podívat, protože se na to strašně těším. A můžeme jít sem, lázně, jdem se tam podívat.
Zaprášený trávník. Jsme tady. Cože ono svítí? Zrcadlo, to je hustý. Pojď dovnitř. Ou, to tady vypadá skvěle, ale kam jdeš? Kam jdeš? Kde jsou dveře? Jako co? Změnit barvu? Barva duhy? To je hustý, ale kde jsou dveře? Jo, aha, tady. No tak to mají pěkně dementně udělaný. Každopádně to tady vypadá úplně suprově. No tak ta luxusní. Změnit barvu. Chladné barvy. To je dobrý. A když budeme chtít jít na jogu, tak jako... Tady je yoga. No jo, tady je yoga. Jo, a to je ono. Nechat se namasírovat. To se určitě necháme. Tohle teda můžete dělat, jen když si zakoupíte tady ten bundle pack, který má v sobě právě tady ty lázně a tak. Ono už je převlíklá do županu. A já chci prvně zkusit tady. Pojď nechat se namasírovat. Ježíš Maria, to je drahý. Dopřát si masáž na podporu plodnosti. Lávovými kameny. Nechat se namasírovat. Necháme se namasírovat chlapem, protože to je takový, víte jak? Ne, nevíte, ale víte. Falenka a Matěj se ještě neznají. No, tak se poznají, to je nejlepší příležitost. Hlavně si nesundávej župan, máš manžela. Jo, Falenko, v klidu, máš manžela. Tak. No ty jdi pryč, no jdi pryč. No doufám, že tady nebudeš okoukávat. No jo, Falenka už je polonahá. No jo. Horké kameny, já se na to chci koukat. Ale moment, proč se mi zdá, že nic neslyším? To je nějaký, počkej, hudba, zvuk. Já nevím, jestli, aby to pak zase neřvalo, ale dáme použít změny. Tak. Ou. On úplně masíruje. No musí to být asi příjemný, nebo já nevím, já jsem nikdy na lávových kamenech popravdě nebyla. Ale je to úplně super, že to takhle jde. Ale já prostě žádný zvuky neslyším. A přijde mi to strašně divný. Hlasy zvýšíme, ok, takhle to už necháme. No jo, tak to je úplně... Ježíš, Falenko, v klidu, hlavně neusni. A můžu si s ním přitom povídat? Přátelské. Za 30 minut začíná kurz jogy soustředění. Pokud se chcete zúčastnit, zajděte za instruktorem jogy. Měli bychom... Ne, tam už jdou všechny baby. Počkej, neměli bychom jít taky? Ne, tak ne, no. Mhm, super. Já chci na jogu. Dobrý, už to skončilo. Už to končí. Tu jogu možná i stihnem. Kašle na představení a pojď na jogu. Zúčastnit se kurzu. Honem, pojď, už to začalo. Falenko. Aha, ona je nesvá. Super, takže já jdu na jogu a ona je nesvá. Tak to tam asi úplně nechoď. Máš hlad a všechno. No tak to bychom se měli vrátit domů. Měli bychom nějako... Chápete? Aby se vrátila zpátky do reálného života a pak sem zajdeme. Začíná se mi to úplně strašně líbit. To je úplně neskutečný, že to jde. Načti se a pojedeme domů, kde jí dáme teda zpátky, necháme jí vyspat. A chci tam jít s Falenkou, protože asi s Tomášem. Ne, s Tomášem. Kurně, jak se jmenuje, já už jsem zapomněla, jak se jmenuje. No prostě... S tím tam chodit nechci, to je spíš pro holky a s dětskama taky ne. Takže prostě Falenka je jediná volba. Ty jsi přijela jako v županu? Vážně? Ona potřebuje na záchod, tak utíkej. Dělej, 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 dělej.
Udíkej, udíkej, udíkej. Já už ji ani nestíhám, jak ona běží rychle. Dobrý. Už čůrá. Nebo kaká. To nikdo neví. A pak by měla jít spát a ráno si dát pořádně velkou tu snídani, protože má hlad. Hodně velký hlad. A co tady dělá? Tady to je Tom. Já jsem myslela Teona. Jo, Teon. A tohle je Tom, on si dává úplně vařící sprchu. Chudák, ona je... Já si tady mluvím pro sebe, hraju a ono se mi mezi tím vyplo natáčení a já jsem si toho nevšimla. Ale o nic moc jste nepřišli. Jsme tady, jenom on si jde udělat salát večeři. Protože mě se ten foťák vždycky po 12 minutách vypne. Vůbec nevím proč a je to takhle úplně na nic, když točím let's play. Když jsou vlogy, tak to nevadí, protože to přímo vidím, protože furt takhle koukám do kamery. Ale to už je jedno. Pojď se najíst a potom, ne, nebudeš si s ním povídat. Ježišmarja, co je za starý to? Viktor Nápravník. OK. A Tome, ty taky půjdeš spát. A co potřebuje tady ten? Ten nepotřebuje nic, toho nechám, ať si dělá, co chce. Tak, a Falenka, jak je na tom Falenka? Nebo já bych mu tady mohla něco dopřát. Koupit hračku. S někým si povídat. Hrát šachy. Můžeš hrát šachy sám se sebou? Hrát. OK, jdi si zahrát šachy, kámo. Teone, jdi si zahrát šachy. Máš tady zrovna proti sobě soupeřku. Jo, tak jsme mu tady splnili jeho přání. Tak. A mě zajímá stejně dneska jenom Falenka, která má strašně hodně energie už, takže by mohla udělat nějakou snídani. Nebo vařit. Načo se salsou. Pro celou rodinu. Udělej jídlo pro celou rodinu, pak půjdeš na jógu, budeš úplně šťastná a protažená. Jo, uvidíš, to se ti bude určitě líbit. Jinak jako... Tohle asi napjatý. Proč jsi napjatý? Každopádně Teon chce spát, jak to tak vidím. A Falenka by měla jí teda vařit. Jdi spát, Teone. Počkej, to jsem nechtěla, jsem chtěla udělat tohle. Tak. Uvař rychle, prosím tě, to jídlo. Tak, má další úroveň v dovednosti. Logika. Třeba já logiku nemám a on už je v třetí úrovni. Já jsem tak v minus třetí úrovni. Jako, normálně v reálném životě. No jedu, dělej, no makám. Co tam s tím děláš? No jedu. Tak bude to. Už máš pořádný hlad. Ou, tak to vypadá dobře. Vzít si porci. Tady ať se vemou i děti, i když nevím, jak z takovýho malýho tácku se jich může najíst tolik, ale... OK. Ona jí. Pak potřebuje na záchod. Počkej, jsem na ní. Jako vážně? Proč jsem na něm? Ne, co to kur... Jo, super, právě mě spadly simíci a neuložilo se mi vůbec nic, takže jsem si to tam všechno musela nahrát znovu. A jedu jakože od znova. Takže vážně super, co víc jsem si mohla přát. No, takže než zajdeme znovu tam do té jógy a tak, tak ji necháme vyspat. Ať s ní tam můžeme být až do konce tohohle dílu. Protože vůbec nechápu, co se stalo. Mně v životě simíci nespadly. A teďka najednou. Vůbec nevím, necháme ji vyspat, ať má hodně energie. Dáme ji rychle najíst a půjdeme na tu jógu. Prostě nás nezastaví ani pád simíku. Akorát mě to celkem naštvalo.
No a dá si rychlé jídlo, což bude nějaká ovesná kaše. Jo. Dá si ovesnou kaši. Potřebuje ještě trošičku energie. Takže jedu. Co tady dělá třeba malá? Doufám, jo, ona spí. Klasika, zítra jde do školy. Pokud vím. Jo, zítra má pátek, krásný den. Zítra je zase neděle a já zítra odjíždím opět na Inter. Takže vážně super, já tam nemůžu točit ani vydávat videa, takže proto třeba teďka simíci dlouho nebyli, protože jsem to ani neměla jak vydat. No, každopádně Falenka by měla být nějak tak prospaná. Ona si jde dát určitě už to jídlo a skočí si na záchod. Jo, skočí si tady na záchod. No ale nejprv si dej, no okej, nejprv si jdi na záchod, ať se nepočuráš. Sníst si ovesnou kaši, ať si ona sní tu ovesnou kaši, ať můžeme jít na tu jogu, protože já se na to tak strašně těším, akorát se mi to nějak nedaří. No jo, podívej se, umej si ručičky, no jo, mej si je třeba tři. Nejdeš to jíst. No, já si myslím. Honem, napápej se, protože budeš potřebovat hodně energie. No dělej. Okej, už nemá tolik hlad, takže jí pošleme cestovat. Oh yeah, jde cestovat. Okej, takže ona je vevnitř, je ve svém županu a jdeme na jógu, na kamenech už jsme byli. Takže požádat o kurz jógy, centrová energie, soustředění mysli, posílení mozku. Dáme třeba centrová energie, nebo co to je? No pojď, co je? Nemusíte se sebou bavit, když jste od sebe 10 metrů. Požádat o kurz jógy. Posílení mozku. OK, dáme posílení mozku. A jdem na to. Jdem cvičit pořádnou. Tak nejdem. Haló? OK, cvičit. Oh, už je převlíkla, ukáže její tělo. No tak takhle vůbec nevypadám. Počkej, co ona dělá? Prostě cvičí jógu. Falenka si osvojila novou dovednost wellness, která jí umožní předvádět nejrůznější pózy, józe, meditovat a masírovat na větší úrovni si... OK, takže ona tady má vlastní svět, vlastní jógu, vůbec mě nevnímá. A mně se asi neuložilo ta celková hlasitost. Tak. Každopádně ona si cvičí úplně podle sebe. Vůbec jí ta ženská nezajímá, ale to je hlavní. Můžeme se tady na ní chvilku dívat. No kdyby tady byly nějaký chlapy, tak se asi zblázněj. Ale tak. OK, takže yoga nic moc, nebo prostě je to dobrý. Ale třeba já bych jogu v realitě dělat asi nikdy nemohla. OK, co tady máme dál? Bahenní lázeň? Cože? No tak to musíme zkusit. Dneska bych chtěla zkusit tady v té budově všechno a v dalších dílech budeme určitě rozvíjet dál a dál. Kašli na jogu, máš tady bahenní lázeň. Oh, to bych chtěla fakt ale někdy zkusit. Jojo, ona má na sobě tu masku. To je hodně... Ne, já chci na ní vidět. To je sakra dobrý, to je fakt hustý. Pro ženský úplně krásný odpočinek, ježiš, tady ta chodí hrozně namyšleně. Už z pohledu máme tady i nějaký drinky. Vypít. No to je super. Ona je soustředěná úplně. Já si myslím, že je soustředěná, protože tohle musí být super. Ještě bych chtěla zkusit, co tady máme? Tady už asi nic není, tady je něco, co je o masáž chodidel. Masáž chodidel, pojď na masáž chodidel, už ti bahní koupel skončila. To jsi dělá. Jo, ona si dává ještě normální koupel, aha.
a potom si dej masáž chodidel, protože to musí být taky hodně příjemný. Tak. No pojď, jen si... Tak co je, co bude? Bude ta masáž. Kam jdeš, ty máš hlad, ale pojď, ona ti udělá masáž, to bude lepší. Zatřesmen začíná kurz jógy. No, tam bych šla a tam bych to ukončila, protože tam bude hodně ženských a bude to super. Mezitím, co ona nám tady udělá krásně masáž chodidel. A u té jógy bych to ukončila, protože to video už bude samo o sobě dlouhý, ale určitě v dalších dílech budeme pokračovat. Aspoň máme co dělat, aspoň to bude něco zajímavějšího, protože vím, že každý si nemůže koupit ten dodatek, takže aspoň to můžete vidět na videu a já se jdu podívat na ten kurz jógy. Už se tam nemůžeme přidat. OK, takže bych to ukončila u masáží rukou teda. Tím bych to ukončila. Já vím, že máš hlad. No, tady je lednička. Počkej, ona ukazuje, že potřebuje jít do ledničky. Doufám, že nechci jít jako domů. Počkej, já jsem to nechtěla stopnout. Jestli je tady lednička, tak by to bylo do... Kam zas jdeš? No tady asi nic takového není. Každopádně ty jdeš cvičit, jo, když máš hlad. No, to je úplně asi nejlepší nápad. Každopádně bych chtěla poděkovat za to, že jste se podívali tady na to video. Já doufám, že jsem aspoň vám začátek toho bundle packu ukázala. Je to jedna z částí, určitě ještě toho tam je mnohem, ne určitě, prostě na 100% tam je toho mnohem víc. Jen prostě si počkáme, nebo musíte si počkat do dalšího dílu. Snad ten díl bude co nejrychlejší, protože já se na to sama strašně těším, co tam bude novýho. A ještě jednou bych chtěla teda poděkovat Your Games za to, že mi dali aktivační klíč k tomuhle bundle packu. Hnedka, když si to koupíte, tak vám to okamžitě přijde, je to fakt okamžitý, takže je to úplně super. Doufám, že se vám teda video líbilo. Mějte se pěkně, učte se ve škole a ahoj. Teda žďapu, wow.